Dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa. V minulém období jsme se naučili takové úplné základy toho programovacího jazyka, ve kterém jsou vlastně ty webové stránky vytvořené, což je tady ten jazyk HTML. Nicméně v dnešní době samozřejmě už existují mnohem jednodušší způsoby, jak vlastně ty webové stránky vytvořit, než aby jsme to prostě psali přímo v tom poznámkovém bloku příkaz po příkazu. Těch způsobů je celá řada. Jedním z nejpoužívanějších je takzvaný redakční systém. My se v tomto videu naučíme, jak takový redakční systém na naší doméně, kterou jsme si založili, spustit. Ti z vás, kteří mi dosud ještě neodevzdali práci v tom HTML jazyce, tak teďka mají problém, protože tu doménu my teďka obsadíme vlastně tím redakčním systémem a vy už mi tam nebudete moci tu vaší práci, ty druhohory, uložit. Takže v tuto chvíli vy si budete muset založit jinou doménu. Nevím, jestli jste si založili novák.8u.cz, tak teď si budete muset založit novák2.8u.cz, abyste s tím WordPressem tam mohli pracovat a tu práci, kterou jste mi dosud neodevzdali, abyste měli vlastně doménu, kde mi to odevzdáte. Jo? Takže kdo tenhle ten problém má, tak si teďka musí založit ještě jednu doménu. My, kteří to máme v pořádku, tak můžeme normálně pracovat. Takže na Endoře ve webové administraci se přihlásíme k tomu našemu účtu. Tak, teď jsme v prostředí toho našeho účtu, té naší domény. Jak ten redakční systém spustit? Je to velice jednoduché. Jednak tady máte videonávod, jednak se teď vlastně budete koukat a uvidíte, jak na to. Takže těch redakčních systémů je několik druhů. Ta Endora poskytuje podporu pro tyhle ty tři. Nejznámější je WordPress, ten my budeme používat. Takže rovnou můžu začít. No, dám nainstalovat. Tak, ono se mě zeptá, jestli skutečně ano. Tak, tvrdí to, že to bude trvat 10 minut. Většinou to tak dlouho netrvá, takže zkusíme počkat. Já vám mezi tím řeknu, co to vlastně je redakční systém. Redakční systém je prostředí, ve kterém vlastně tvoříte webové stránky a tvoříte je tam mnohem jednodušším způsobem, než v nějakém HTML programování. V podstatě, pokud tam třeba chcete editovat text, tak to děláte podobným způsobem, jako jste zvyklí z jiných kancelářských programů typu Word, Excel, včetně práce s nějakými médii, jako jsou obrázky a podobně. Tak, koukneme se, jestli už nám přišel do našeho e-mailu, jestli nám přišla zpráva o tom, že WordPress už je nainstalován, takže ještě ne, ještě to bude chviličku čekat. Takže já teďka se chvilku odmlčím a pak se vrátím. Tak, už jsem zpět. Vidím, že e-mail už mi přišel. Takže dobrý den, vaše instalace WordPressu byla právě dokončena. Dobrá. Tak, tady mi to rovnou píše, jakým způsobem já se do toho svého WordPressu teďka přihlásím, do toho svého redakčního systému. Takže kliknu si. Tak, tohle je vlastně přihlašovací stránka, která je na té mojí doméně. Jo? Na tu stránku se kdykoliv můžete dostat velice jednoduchým způsobem, když vlastně si dáte adresu té vaší domény, lomeno, admin, jo, enter, jsme tam, jo, tak. Vaše uživatelské jméno bude administrátor. Jo, to prostě vždycky tak je. Tak, heslo. Heslo máte tady vytvořené, takže si ho teďka vezmu, pak si ho samozřejmě změním. Tak. A jsem vlastně v editačním prostředí, to znamená v prostředí, kterým budu upravovat a tvořit tu svoji webovou stránku. Jak ta moje webová stránka v tuto chvíli vypadá? Vypadá takto.
Jo? Takže tohle to je teďka vzhled vlastně té mé domény, jo? Kam jste teda původně nahrávali ty druhohory a to, tak teďka tam máte prostě takovéhle prostředí. Zpátky se vrátím na nápis nástěnka, což je vlastně to editační prostředí, to upravovací. Tak, když se na to podívám, rovnou vidím, že mi tady svítí nějaké aktualizace. Samozřejmě víme, že jakmile někde jsou nějaké aktualizace programu, tak je třeba ty aktualizace spustit, protože ty aktualizace opravují bezpečnostní rizika, takže rovnou aktualizace, označím si všechno a dám aktualizovat. Tak, během chvilky ta aktualizace proběhne, stalo se, už mi tady nic červeně nesvítí, v pořádku. Tak, další věc, kterou uděláme, že si přenastavíme to heslo. Takže to se dělá tady v nabídce uživatelé, profil. Tak, a ten můj profil teďka teda, tady nějaký jeho přehled, jo, moje jméno je tady administrátor. A heslo. Musím postupovat, takže nejprve si teda nechám vygenerovat heslo, což samozřejmě používat nebudu, protože je složitý, zbytečně. Dám si tam svoje heslo. Doporučuju vám, abyste si dali stejné heslo, jakým se přihlašujete do té Endory. Jo? V tomto případě to nevadí, nebudeme tvořit nic tajného prostě, takže to, že použijeme stejné heslo, to prostě není, že by jsme se vystavili nějakému riziku. Tak, dám aktualizovat profil a mělo by to být. Zkusím se odhlásit a zase přihlásit. Tak, jsem přihlášen, heslo funguje a náš redakční systém máme nastavený. Tak, teď abychom si ukázali, jakým způsobem vlastně se s tím WordPressem pracuje, jak je to vlastně všechno jednoduché, tak si ukážeme tady v té nabídce vzhled takzvané šablony. Tak, a tohle to vlastně je šablona, jak může ten můj web vypadat. Jo, v tuto chvíli vypadá takto, takže to není jako nic úplně graficky jako zajímavého. A já to mohu velice rychle vylepšit, takže zkusím si použít nějakou zajímavější šablonu, třeba tuhle tu. A tady vlastně stačí stisknout pouze tlačítko aktivovat. Tak, když se teďka podívám na vzhled svého webu, své domény, tak vidím, že už tam mám vlastně úplně jiné grafické prostředí. No, je to velice jednoduché. My si spolu nastavíme šablonu, kterou najdeme tímto způsobem. Tady si dám takhle instalovat nějaké další šablony. Tak, tady máme nějaké kategorie doporučené a tak dále a tak dále. Můžete si klidně nějaké šablony vyzkoušet, každopádně si všichni nastavíme nejčastěji používané a bude to šablona tahleta 2012. Tuhle tu šablonu já ve svém WordPressu ještě nemám nainstalovanou, takže ji tam takovýmto způsobem velice rychle nainstaluji. Tak, no a teď ji aktivuji. Tak, no, mám ji aktivovanou, podívám se, jak teďka tedy vypadá můj web. Tak, jo, a mám tady takovouhle kostru, se kterou budu dále pracovat. No, tady si prostě všechno nastavím, ten obrázek, nějaký v záhlaví, na pozadí a tak dále. No, to všechno se naučíme. Pokud chcete, můžete si vyzkoušet i jiné šablony, každopádně do toho 15. dubna, prosím vás, si tam všichni nastavte tuhle, abychom s tím mohli
hned pokračovat v naší práci. Další práci si necháme na příště. Ti z vás, kteří by chtěli se informatikou zabývat ještě navíc, tak já vám zase do příprav, které uložím na webové stránky naší školy, dám další kapitolu programování ve Scratchi, takže klidně se tam tomu můžete věnovat, pokud máte nějaký volný čas. Tak, já se s vámi loučím a jako obvykle vám přeji hlavně hodně zdraví.